stojí 50. Moja má svíčka za 12. Tak jo. Zítra na to jdeme. Počkejte, my jsme se vám předvedli, ale jak víme, že vy na to máte? Vy jste šlohli finál za 50. A já šlohnu $260. Pravidlo jedna. Nedávej šlejkotli zloději. Tak čau, vole. Proč musíme se nahoru? Mrzlou